Vítejte u Šmucler TV, kde vám budeme pravidelně přinášet rychlý přehled novinek, zajímavosti a rozhovory. 24. dubna proběhlo otevření zrekonstruovaného salonu Škoda a slavnostní představení modelu Scala na showroomu u nás v Plzni. Jak akce probíhala, se můžete podívat v krátkém sestřihu. Minulý týden náš fotograf vyvenčil Škodu Kodiaq RS. Na fotky se můžete těšit již brzy na našem Facebooku a Instagramu. To bylo vše z rychlého přehledu novinek pro tento týden. Nezapomeňte nás sledovat na Facebooku a Instagramu. Příští týden, na viděnou.